Dobrý den, Taši Dele. Vítejte u zpráv Tibet TV v českém jazyce. Poslechněte si přehled hlavních zpráv o Tibetu, jeho svatosti Dalajlámovi a tibetské exilové vládě. Toto jsou hlavní události uplynulého měsíce. Jeho svatost Dalajlama zaslal poselství naděje Tibeťanům v Tibetu. Jeho svatost Dalajlama se setkal s členy institutu Mind and Life. Jeho svatost Dalajlama a ústřední tibetská správa blahopřáli novému britskému premiérovi a nové italské premiérce. 2 Tibeťané zemřeli na následky mučení ze strany čínské policie. Další 4 zůstávají ve vazbě. Siťong vedl tibetskou delegaci při návštěvě Německa a Belgie. Ústřední tibetská správa uspořádala první setkání na téma digitální strategie. Tibetská exilová ministryně zahraničí a zvláštní koordinátorka pro tibetské záležitosti Spojených států amerických se zúčastnili 51. zasedání Rady OSN pro lidská práva. Tibetská kancelář ve Washingtonu uspořádala setkání s neziskovou organizací Citizen Power Initiatives for China. Zástupce jeho svatosti Dalajlámy Karma Senge se setkal se spolupředsedkyní australské nadstranické parlamentní skupiny pro podporu Tibetu. Tibeťané v USA uspořádali aktivity zaměřené na zvyšování povědomí o Tibetu. Jeho svatost Dalajláma zaslal soustrastné poselství Tibeťanům v Tibetu, na které dopadla přísná nařízení čínské vlády, přijatá v souvislosti s epidemií COVID-19. 가서부터 쟁여진데 샤윤이 참말로 썸머슈부체 애는 알아서 표 관심 파고 전에 세계도 뉘시샤대요리 애는 세세 조리 애는 다가는 신기이니 루기슈리 된적이 조사 넘숨을 야 참말로 애는 mello 야고죠 애는 나한테 사케 장 대요리 이내 레던 저 투무 모임 버시고 인도산에 애니 여러분이 달라마야 참버체 애니 가다 조디 가나서 데베타 세그리 사버시기 애니 소소프게 롯데우천데 대쇼아 대가 자산에 어다 아들로 다 제주 자라실레디 요리 제주 협동이나 실레디 요리 아다 소고 대사시 음주스 딱제시도잖아 나 안달로 정원이 수 대그리 했으니 음지들 시기도 그봐 저들이 이제 배자시 메모조 롯데호 전쇼아 Jeho svatost Dalajlama na žádost tajvanských buddhistů dával v hlavním tibetském chrámu v Dharamsale třídenní učení o Dharmakirtiho komentáři k platnému poznání. Jeho svatost Dalajlama absolvoval 2denní setkání se zástupci amerického institutu Mind and Life. Během setkání pronesl, že srdečnost a soucit jsou zdrojem vnitřního klidu mysli, vnitřní síly a sebevědomí. Setkání v audienčním sále v rezidenci jeho svatosti se zúčastnilo přibližně 180 osob. Byli mezi nimi členové institutu Mind and Life, tibetští mniši a mnišky, kteří se účastnili vědeckých programů na Emoryho univerzitě, studenti tibetského lékařského a astrologického institutu Mence Kang, zástupci tibetské knihovny a archivů, tibetští lámové a představení velkých klášterů a buddhistických vzdělávacích institucí z jihu Indie. Jednalo se o 35. setkání se zástupci institutu Mind and Life.
Tato setkání se pořádají již od roku 1987. Jeho svatost Dalajlama a vedení ústřední tibetské správy zaslali dopisy novému britskému premiérovi Rishimu Sunakovi a nové italské premiérce Giorgii Meloniové a poblahopřáli jim ke jmenování do úřadu. Jeho svatost Dalajlama ve svých dopisech vyjádřil hlubokou vděčnost britskému a italskému lidu za jejich trvalou podporu Tibeťanů toužících po svobodném a důstojném životě. Novému premiérovi a nové premiérce popřál úspěchy při plnění výzev, které před nimi stojí při naplňování nadějí a tužeb obyvatel jejich zemí a při budování mírumilovnějšího světa. Siťong Pempa Tsering a předseda tibetského exilového parlamentu Khenpo Sonam Tempel vyjádřili vděčnost britskému a italskému lidu za stálou a neochvějnou podporu nenásilného úsilí Tibeťanů. Ngoduk Tsering a Chukdar, dva Tibeťané z tibetské autonomní prefektury Karze v Tibetu 28. září a 26. srpna tohoto roku zemřeli v čínské policejní vazbě. Podle listu Tibet Times byl Ngoduk Tsering 27. září tohoto roku zatčen příslušníky čínské policie za údajné doručování jídla a potravin do domova důchodců v okrese Darcedo. Následně byl vyslýchán a ubyt k smrti na místní policejní stanici. Ngodukovu návštěvu domova důchodců a poskytování jídla a základních potřeb seniorům považovala čínská policie za kritiku vládních úředníků odpovědných za chod tohoto domova. Ngoduk pracoval jako taxikář a byl živitelem své rodiny, manželky, 78leté matky a 2 dětí. Druhý Tibeťan, 52letý Chukdar, údajně zemřel 26. srpna letošního roku v čínské policejní vazbě na následky mučení. Byl zatčen za provádění náboženských rituálů v okrese Serdha v Tibetu. Zpráva uvádí, že úřady jeho rodině oznámily, že vydají tělo pouze v případě, že rodina podepíše potvrzení, že jeho smrt nebyla způsobena policejním násilím. Chukdar byl jediným živitelem svých rodičů, manželky a dětí. Podle tiskové agentury byli 24. srpna spolu s Chukdarem za provádění buddhistického náboženského obřadu zatčeni další 4 Tibeťané a v současné době jsou drženi ve věznici okresu Karze v Tibetu. Tibetský exilový prezident Siťong Pempa Tsering vedl tibetskou delegaci při návštěvě Německa a Belgie. Členové delegace se sešli s poslanci, vládními úředníky a členy skupin na podporu Tibetu. Na počest první oficiální návštěvy prezidenta v Hesensku pro něj hostitelé uspořádali slavnostní oběd. Siťong se setkal s bývalým hesenským premiérem a dlouholetým přítelem jeho svatosti Dalajlamy Rolandem Kochem a předsedkyní hesenského zemského parlamentu poslankyní Astrid Valmanovou. Siťong byl také přizván na zasedání hesenského parlamentu. Delegace navštívila frankfurtskou radnici a německý Tibet House, kde Siťong přednášel na téma Tibet, bohatá kultura, budoucnost ve znamení prosperity. Tibetská delegace se také sešla se studenty místního gymnázia. V Berlíně se delegace setkala s Petrem Heidtem, mluvčím pro lidská práva a humanitární pomoc v německém spolkovém parlamentu, a Frankem Millerem Rosentritem, členem výboru pro zahraniční vztahy se zaměřením na Asii a Čínu a spolupředsedou německé parlamentní skupiny pro Tibet. Delegace informovala německé politiky o současné kritické situaci v Tibetu, včetně čínského represivního systému internátních škol, hromadného shromažďování DNA a zneužívání politiky nulového covidu k represím vůči Tibeťanům. Program setkání se také zaměřil na rozvoj nových parlamentních iniciativ pro podporu Tibetu a na přijetí konkrétních opatření s výhledem na změnu vnímání Číny v Evropské unii.
Tibetská delegace absolvovala řadu setkání s německými poslanci a se zástupci mladých liberálů, největší německé liberální mládežnické organizace a mládežnického křídla Svobodné demokratické strany. Delegace se rovněž setkala s ředitelkou nadace Friedricha Naumana, viceprezidentem Bavorského spolkového parlamentu, bývalým ministrem kultury a médií a s tibetskou komunitou v Mnichově. Delegaci vedenou Siťongem Pempou Tseringem tvořili exilová ministryně zahraničí a členové tibetského exilového parlamentu. Ústřední tibetská správa uspořádala první setkání na téma rozvoje digitální strategie. Siťong podpořil návrh Rady ministrů zapojit mladé tibetské profesionály zaměřené na informační technologie do rozvoje udržitelné budoucnosti pro digitální strukturu a fungování ústřední tibetské správy. Na dvoudenním setkání byly prezentovány informace o infrastruktuře a zabezpečení informačních technologií ústřední tibetské správy, o zásadách a pokynech v oblasti informačních technologií a o elektronické správě. Setkání se kromě pracovníků ústřední tibetské správy zúčastnili i odborníci z počítačových a technologických firem a akademických institucí. Tibetská exilová ministryně zahraničí Norzin Dolma hovořila na 51. zasedání Rady pro lidská práva OSN o postoji ústřední tibetské správy k otázkám reinkarnace, včetně reinkarnace jeho svatosti Dalajlamy. Ministryně Norzin Dolma poděkovala zvláštní koordinátorce pro tibetské otázky vlády Spojených států amerických Uzře Zeové za důraznou podporu náboženské svobody Tibeťanů. Ministryně Norzin Dolma se také setkala se zástupci studentské iniciativy na univerzitě v Ženevě, kde přednášela na téma Navigace v diplomacii, případ Tibetu. Sešla se rovněž s příznivci a podporovateli Tibetu. V Itálii se setkala s předsedou provinční vlády Jižního Tyrolska a hovořili spolu mimo jiné o situaci v Tibetu pod čínskou nadvládou. Norzin Dolma se také dále sešla s bývalým senátorem a nově zvolenou poslankyní, bývalými členy italské parlamentní skupiny pro Tibet a předsedou Italské unie buddhistických sdružení. V Perugii společně s radním pro kulturu zahájila výstavu fotografií Tibet – srdce Asie. Kancelář velvyslance jeho svatosti Dalajlamy ve Washingtonu zorganizovala setkání s čínskými výzkumnými pracovníky z americké organizace Citizen Power Initiatives for China. Jehož cílem bylo projednat možnosti posílení spolupráce a nastínit průběh dalších aktivit. Zástupce jeho svatosti Dalajlamy v Severní Americe znovu zdůraznil, že ústřední tibetská správa dodržuje politiku střední cesty. Informoval o soustavných mezinárodních snahách o obhajobu Tibetu proti systematické a represivní politice Pekingu a apeloval na podporu organizace Citizen Power Initiatives for China při hledání cesty pro komunikaci mezi Číňany a Tibeťany. Úředník tibetské exilové vlády pro otázky Číny Cultrim Gyatso se zúčastnil webináře na téma Xi Jinping a 20. národní kongres komunistické strany Číny a diskuze o budoucím směřování Číny. Zástupce jeho svatosti Dalajlamy v Austrálii se sešel se spolupředsedkyní australské parlamentní skupiny pro Tibet Susan Templemanovou. Projednali otázky související s nadcházejícím setkáním australské parlamentní skupiny pro podporu Tibetu. Zástupce jeho svatosti spolu s výkonnou ředitelkou organizace Australia Tibet Council poblahopřáli Susan Templemanové k vítězství ve federálních volbách a informovali ji o chystaném dní lobbingu pro Tibet v Canbeře. V uplynulém měsíci se Tibeťané v USA aktivně podíleli na rozšiřování povědomí o Tibetu. Setkávali se s kongresmeny, organizovali tibetské festivaly a oslavili výročí udělení zlaté medaile amerického kongresu jeho svatosti Dalajlamovi. Poslanec tibetského exilového parlamentu Dondup Tsering spolu s dalšími Tibeťany navštívil kancelář kongresmana Jima McGoverna, aby mu vyjádřili hlubokou vděčnost za předložení návrhu legislativy na podporu řešení tibetské otázky.
Skupina tibetských a netibetských dobrovolníků zastupovala Tibet na třídenním mezinárodním festivalu v Indianapolisu. Tibetané žijící v Severní Americe uspořádali dvoudenní oslavy u příležitosti 15. výročí udělení zlaté medaile Kongresu jeho svatosti Dalajlamovi. Výročí oslavili tibetské komunity ve Vermontu, Indianě, Kentucky, Ohiu, Washingtonu DC, Minnesotě, Chicagu, Kalifornii a v kanadském Ontariu. Zlatá medaile amerického kongresu byla udělena jeho svatosti Dalajlamovi 17. října 2007 za neúnavnou advokací míru a soucitu a významný přínos k propagaci nenásilí a kultivování základních lidských hodnot. To byly zprávy za tento měsíc. Děkujeme vám za pozornost a věříme, že budete zprávy Tibet TV sledovat i nadále. Tuk Če Če.